Pecka, svíráme, díky moc. No uvidíme, jestli vydrží hlasivky, zatím jsou tu spocený jak vůl. Jsou jenom byly schody. Super, díky moc. Takže jo, kluci, dneska mrkneme na SPX, podíváme se na BTC, podíváme se na ETH, podíváme se na dominance. Protože, Pecka, díky, když jo. Protože jsem měl dotaz, teď už nevím od koho. Myslím, že od Peti nebo od Jakuba, teď si nejsem jistý. Skrz BTC dominance. A upřímně BTC dominance mi tam furt do toho nějak nedávala smysl celého. Až vlastně po ty poslední dva dny, vlastně, jaký byl pohyb, tak až to zhruba si myslím, že utvořilo tak nějak obrázek na ty trhy aktuálně. Takže v první řadě se mrkneme na S&P. A potom vlastně od toho se odrazíme dál a podíváme se na BTC a co s altama, co s ETH a tak dále a tak dále. Takže prvně to makro totiž, protože víceméně, když řešíme furt stav BTC a stav SPX a podobně stav trhu, tak víceméně pro mě je BTC v tom range z jednoho prostého důvodu, protože když se podíváte zpátky na všechny ty, já musím mluvit potišej, jak budu za chvilku v prdeli, ale když se podíváte na všechny ty předchozí vlastně konsolidace před nějakým tím větším makrovým plachem a podobně, tak jediný důvod vlastně, proč u BTC řešíme stále ten range, je proto, že vlastně pokud je definovaný range, tak vám to pomáhá v jedné prosté věci. Pomáhá vám to držet si neutrální pohled na celou tu strukturu. To znamená, že vlastně pokud se ten trh blíží k tomu range, bez ohledu na to, jakým stylem se blíží k tomu range low nebo k tomu range high, tak víceméně vy reagujete furt stejně neutrálně a sledujete primárně rangeový trading. To znamená vlastně sledujete longy zde, sledujete prodej zde. Zase to samé naopak. A tady ty range víceméně za ty roky, za ty bear markety, co jsem, nebo za tady ty konsolidace další, tak jsem zažil, tak víceméně vždycky ten range byl atakovaný prostě několikrát za třeba rok, rok a půl a podobně, než vlastně jakoby doopravdy prasknul. A těch signálů na prasknutí toho range bylo vždycky XX různých, vys třeba BTC 2018, kdy vlastně i na těch vyšších timeframes jsme se podívali třeba na jednodenním grafu pod tady ten range a jako zpětně to vypadá jako krásný descending triangle, kdy si lehce upravíte pár trendovek a máte tam nádhernou formaci, ale vím přesně v té chvíli, když ten svíce se uzavřela takhle, tak to byla absolutní apokalypsa, jako prostě konec. Tohle to byla predikce na 5, potom nějakých 3,5, 3 a pak někam semka do té úplně původní akumulace. Jenže prostě tím, že ten range byl tak dlouhý a ten level byl tak silný, tak vlastně i když tam byl třeba nějaký jednodenní close, tak i tak vlastně ten trh pak měl pullback a okamžitě víceméně začal formovat zase zpátky odraz a začal formovat potom ten descending triangle vlastně do momentu, kdy už fakt jakoby neměl prostor kam a kdy prostě se to celé potom vyjebalo dolů už. A to už byla ta finální fáze, ta kapitulace vlastně, po které následuje akumulace a zase zahájí nějaké další struktury, ale kolikrát jsme tohle trendovali, testovali, jak kolikrát vlastně už to vypadalo na nějaký konec. Vemte si třeba tady ten sell-off taky. To byl masakr úplně. Tohle si pamatuju, to bylo hodně brutální. To bylo taky prostě za pár dní, to vysypali takovýmhle stylem prostě. Bez zastávky, bez ničeho, až zpátky vlastně k tomu range low. A vždycky, když to range low testujeme, tak vždycky tady vycházely stejné predikce. Vždycky to vypadalo takto. Vypadalo to stejně i tady. Vypadalo to tady. A vlastně kam to došlo? Došlo to úplně do toho finále, kdy tady bylo pár různých fake breakoutů a pak teda ten apokalyptický finální dump. A já si myslím, že tady teďka to nebude stejné. Myslím si, že tohle je aktuálně ta situace, kdyby jsme byli my tady v tom momentě. Myslím si, že ne. Myslím si, že v ten moment, ve kterém jsme teďka, je právě tohle něco takového, kdy se loví ta likvidita pod low a právě ten týden close plus ten vývoj v tom dalším týdnu, kdy do toho nebudou zasahovat žádný makro eventy, bude pro to BTC celkově klíčový. Co je ale nejdůležitější, než půjdeme ještě na to BTC, je stav SPX, protože S&P totiž tady v té fázi ještě pro mě osobně bylo stále, držte, pro mě osobně bylo stále ještě tady. Nevím, jestli to bude pustit, ono to někdy blbne, ale tady v té fázi, jo. Ještě S&P mělo šanci na nějaký delší triangle, na nějaký range, na něco takového. Vždycky, když máte ten sell-off, tohle je nejlepší formace prostě. Pokud ta formace totiž drží stále, tak vy primárně počítáte s něčím takovýmhle. Pak vlastně nějaké to rozuzlení. A ta definice nějakého toho bear marketu, bull marketu na S&P pro mě osobně byla právě ten level tady. Protože
dokud ten level držel, tak tím pádem stále byla ještě možnost na nějakou jenom krátkou ABC formaci a teďka ABC, ABC a prostě formování nějakého toho range, vys třeba ropa, zlato a stříbro a podobně, prostě formování range. Jakmile ale my uděláme ten třívolný pullback a přijdeme o tady ten level, pro mě osobně přechází S&P do bear marketu. Co to znamená? Neznamená to víceméně pro krypto nic extra, zajímá to jenom, že znamená to to, že ten range bude toto celé, jakmile S&P najde aktuálně lokální dno, tak toto bude náš nový range a celá ta struktura podle mě bude hodně podobná té konsolidaci z roku 2018, 2019, něco takového. Tohle z toho. S tím, že si nemyslím, že all time high na S&P je možné, myslím si, že ta pravděpodobnost je tak procento. Spíš si myslím, že to bude nějaký dlouhý range, který potom bude mít nějakou finální kaskádu ještě, vybrání liquidity a pak se nastartuje nový bull run. Ano, půjde to na all time high, protože prostě ta monetární politika je tak nastavená, že to prostě nemá kam jinam jít, jenom otázka času, jestli tam půjde za rok, za půl roku, za tři měsíce. Podle mě tím, že vlastně prasklo to low, tak si myslím, že ta konsolidace bude trvat delší dobu na S&P a myslím si, že S&P bude mít nějakou krátkou rally, protože tam už i ty metriky, všechno už je to vycucané, když se podíváte na dolar a podobně, tak to jsou fakt jako extrémy, ukázal jsem si to několikrát, takže to potom jenom projdu v rychlosti, ale jde o to, že víceméně každý ten odraz aktuálně u SPX bude braný pouze jako nějaké WXY nebo nějaký channel, nějaký wedge a podobně, bude to brané jako odraz v rámci ideálně downtrendu. Nemyslím si, že tady bude nějaká apokalypsa, něco takového. To by musel přijít fakt nějaký úplně jako brutus makro event, já nevím, třetí světová je trapné, ale Tajvan, Čína, nějaká eskalace, nebo Ruska, Ukrajina, vys třeba, já nevím, přispění Polska k té válce, něco takového prostě. Fakt něco jako, něco, co by vyeskalovalo brutální konflikt, nebo něco úplně nečekaného, Korea, Japonsko, prostě nějaký úplně fakt jako brutál event, ale pokud by se tak stalo, tak Fed by musel na záchranu k těm trhům. To si myslím, že teďka se nestane, myslím si, že právě S&P najde velmi brzy dno, lokální dno, ale ten odraz bude pouze korektivní a celá ta formace bude nějaký velký channel nebo nějaká WXY formace nebo nějaký flat. Já si spíš myslím, že to bude něco takového. Tak to semka pullback potom a pak buď nějaký flat, anebo právě něco takového. Ale tím, že vlastně my teďka pomaličku testujeme nějakou tu 1.1 na S&P. 1.1 level plus vlastně, tady to celé, tady ten cluster. Tak tohle si myslím, že by S&P mělo aktuálně udržet. Nevím, jak to bude ta trendovka, ale myslím si, že ta trendovka je tady ještě taky v pohodě. Trendovka je tady taková vágní docela. Bych ti možná vyšší timeframes. To máme pár víc potvrzení. Tohle je ta hlavní a tohle to bude. Tohle je ta aktuální. To má potvrzení. Fake out. Takto. A tohle všechno se víceméně potkává zde. Ten trh už má teďka všechny informace, co potřebuje. Máme už inflaci, máme FOMC za sebou. FOMC vlastně, jak jsme si ukazovali, tak ta predikce vlastně těch úrokových sazeb už je taky daná. Už víme, co bude další dva měsíce ideálně. Tím pádem vlastně ten trh má teďka všechny informace, které potřebuje. Ten extension je tady naprosto extrémní. Myslím si, že tohle je asi historicky nejdelší sell-off, možná co kdy byl. Tady mám samozřejmě krátký graf, ale na kryptu si myslím, že 7. svíce, nebo kolik jich je v řadě týdení. Asi nebylo nikdy. Možná v roce 2011, 2012, nevím. Tam v té době jsem se ještě ural v nose. Ale S&P víceméně teďka na velmi pěkném levelu a myslím si, že ten pullback by měl velmi brzy přijít, ale bude to komplexní formace. Tohle z toho nebude nic, co by se do konce roku dostalo na all time high. Pokud by udrželi ten level, který byl kolem 4100 zhruba, pak ano, pak by byla šance, ale tady tím způsobem si myslím, že ne. Ten pullback bude nějaký, musí ty trhy se nadechnout, musí tam být prostě nějaká zase jakoby redistribuce to, těch pozic a podobně, takže ten pullback tam bude, ale myslím si, že ten pullback bude pouze k rezistenci, která bude tato. Tohle si myslím, že bude nějaké maximum pro SPX. Teďka, vytržte, co se napít. Proč to ukazuju SPX? Protože tam jde o to, že vlastně
my trackujeme ty makrografy z jednoho prostého důvodu, protože ta korelace mezi BTC a SPX je teďka prostě jako totálně numero uno, prostě to je jedna ku jedné. Tak jak se hýbe SPX, tak se hýbe BTC, umocněné potom o altcoiny se hýbají ještě umocněně vlastně o ten pohyb BTC. Takže tam to není o tom, jestli BTC najde dno, je to o tom vlastně, aby ten celý trh třeba krypto našel dno, tak by museli ty hlavní makrografy najít top. A to třeba, když se podíváme na ten dolar index, protože dolar index je teďka absolutní prostě válec. Dolar index víceméně všechno, všechno je to o tomhle grafu. Ty ostatní, jako máme ty výnosové křivky a tak dále, co sledujeme, tak to jsou přidružený grafy, které potřebujeme vidět otočený, ale tohle je ten hlavní mega ultra graf, kde vlastně dokud tohle se nezastaví, tak to krypto nemá šanci na nějaký delší buran. K tomu, kdy ten buran zhruba by mohl být, jak by to mohlo vypadat a tak dále se dostaneme za chvilku. A tohle je ten nejdůležitější graf aktuálně. To znamená vlastně, ten dolar index je totiž pomaličku v mega silné zóně. To znamená vlastně, my potřebujeme vidět, aby ten trh se nadechl celý, potřebujeme vidět tady reakci u toho dolar indexu. Ta reakce zatím tady není. Když se podívám třeba na RSI, tak RSI už je samozřejmě jako brutální, za posledních třeba 40 let jsme tady byli, já nevím, pětkrát, jo, v podobných situacích. Ale pokud v tom trhu fakt jakoby ta panika je taková, jaká je teďka, tak to může jít i do většího extrému, může to jít fakt na ty hodnoty prostě z roku 2015, klidně. Ale co je tady důležité, je to, že tohle je extrémní extension. Vemte si, že vlastně dolar index neměl zastávku už od nějakých 96 a víceméně odsud by ta zastávka měla být. Nemusí tam být nějaký úplně makrotop, protože zase je to, mě se na to kouká líp vždycky na invertovaným, protože je pro mě příjemnější na to koukat do longu. Je to z toho důvodu, že vlastně když máme takovýhle sell-off, tak po takovém sell-offu samozřejmě nechcete jít do žádné takovéhle prostě brutální pozice, něco takového. Protože po takovém sell-offu většinou bývá nějaký dojezd, nějaká krátká vlna ještě nahoru, jo, něco takovéhleho třeba, takovéhleho, nebo právě takovéhleho. A u toho dolar indexu chybí tohle z toho. Tohle si myslím, že by mohlo být zhruba přes léto, ten červenec, nějaká takováhle konsolidace. Pak ještě dokončení u toho dolar indexu, protože těch levelů tady ještě stále jakoby nad ním je hodně a může to být nějaký extrém. Tady vlastně ten channel, co tady mám, tak ten se potkává s rokem 92, to jsou prostě, to jsou počty, s rokem 92, je fakt masakr. A ta rezistence vlastně finální, aby tam mohl být nějaký extension, aby tam mohl být fakt nějaký úplně, aby fakt už každý prostě do toho dolaru přešel, tak to může být klidně někam sem a prostě dokud ten dolar index nespomalí, tak ten celý trh prostě nemá šanci na nějaký nový all time highs a podobně. Tohle je ten hlavní střípek. Ty přidružené grafy jsou právě dluhopisy, který samozřejmě není to tak, že když jsou dluhopisy bullish, tak je všechno skvělý, ale zároveň je to už ta první známka toho, že se tam pomaličku v tom trhu začíná něco dít. To S&P může mi dojezd, proto je právě důležité vidět týdenní cvíci a hlavně ten příští týden, protože tenhle týden je každý den něco, ten trh prostě jako dostává hrozně, hrozně zabrat. Příští týden tam není nic klíčového, to znamená vlastně ten příští týden uvidíme, jak vlastně se k tomu Amerika postaví, jestli začnou utrácet, nebo začnou pomalečku ještě, nebo se budou držet stranou, nechají to prostě ještě stále jakoby vykrvácet, to se uvidí. Ale příští den uvidíme, jaký ten trh vlastně skutečně je bez zásahu tady těch hlavních makroevents, které jsou prostě strašně jako zcestný, zkreslený a nedá se v tom moc jakoby vyznat v tom trhu. Dluhopisy se mi líbí, bullish divergence na denním grafu, která tady byla taky historicky párkrát, vždycky ty dluhopisy našly dno, to je první vlaštovka. Druhá právě, co jsme třeba viděli dneska, tak jsou dluhopisy. Vlastně my jsme takovýhle pokles u výnosová křivka, my jsme takovýhle pokles u výnosové křivky o nějakých 13% neměli víceméně odsud, o nějaké té větší korekce. Vlastně za celý ten run up odsud, kdy tady byl vlastně první target, druhý target, tak za celou dobu vlastně tady nebyla větší korekce. Ta výnosová křivka je ve finále. Je tady bearish divergence na denním grafu, nevím, jak vypadá týdenní graf taky. Nějaký double to potenciální, tady ten run up celý na tom týdenním grafu je prostě absolutně bizarní. V naprostém extrému. A co je důležité, pokud ta svíce uzavře takhle, bude tady nějaký takovýhle bearish engulfing, nemám tady volumen, takže nedokážu říct, jak moc silný ten sell je, ale pokud tady bude takovýhle bearish engulfing, tak si myslím, že se začne pomaličku formovat dojezd u té výnosové křivky. Jakmile se začne formovat dojezd u té výnosové křivky,
Fed ubere ze svého mandátu, protože uvidí, že jim ta výnosová křivka jde naproti a tím pádem právě ty Fed funds tím pádem nebudou muset navyšovat o 50 bodů víceméně na podzim. Jo, protože to bude potom potkávat vlastně. Vemte si, že pokud zvýší o 50 bodů vlastně v červnu, o 50 bodů v červenci, tak za rok měsíce my jsme na nějakých kolika? 1,75? Tady. Takže uvidíme právě, tohle to je hlavně kvůli těm úrokovým sazbám, aby jsme viděli, co se vlastně bude dít, protože to je prostě jedna ku jedné ta kopírka. Teďka, dvouletá výnosová křivka, to samé, taky. Ta rezistence je taky za 30 let. A ta reakce je zatím hodně pěkná taky. Je tady bearish divergence už na týdenní grafu. Denní graf, nádherná prostě fake out svíce. Takže tohle to potřebuje pomaličku prorazit ty supporty. Proto je to trackujeme, protože za celý ten run up vlastně tady bylo jenom jedno zaváhání snad. A to bylo zde, na té první vlastně rezistenci, kterou jsme trackovali. Odsud to mohlo být buď to takto, nebo víceméně tady tím extrémním stylem. A tohle je ten hlavní důvod, proč vlastně Fed nemůže furt ubírat ze toho svého mandátu. Ten jednodenní graf vypadá velmi dobře. Pokud začne ta výnosová křivka porušovat levely, tak tím pádem ten trh si toho všimne. A budeme mít dluhopisy, bude už výnosová křivka a ten trh bude mít pomaličku prostor na to se nadechnout. Teďka. Je tady ještě VIX, ale tam je taková maličkost. Na VIXu se mi líbí, že víceméně jenom jedna věc, když se porovnáte víceméně VIX a SPX, tak na VIXu je hodně pěkná věc toto. Že víceméně VIX nemá už takovou energii, aby dorovnal S&P 500. Jo, protože vlastně S&P má lower low, ale VIX nemá higher high. Jo, VIX už je slabší, tím pádem je tady určitá divergence. Takže tohle to taky zatím nevypadá na nějaký mayhem, vypadá to spíš na dojezd. Jsme v té ideální rezistenci, těch 33-35 je ideální rezistence pro otočku. Minule vlastně jsme tady našli top, takže zatím tohle z toho tracku není tady zatím zamítnutí, ale tohle si myslím, že je jakoby dobrý zmínit. Teďka, BTC. Tak, S&P si zahodíme, BTC. Ten důvod vlastně, proč tady máme těch 30k jako klíčový level je ten, že vlastně těch 30k je nových 6k, což tady bylo v roce 2018, nebo kolik to bylo tenkrát. 6, tady to bylo v roce 2019, 9, teď je to 30. A víceméně těch retestů tady bylo prostě jako XXXX, než fakt došlo k nějakému výplachu. A u toho BTC, ta likvidní zóna má fungovat tak, ona tam jakoby ideálně samozřejmě třeba se tam dostat a prostě hned tam mít nějaký spike na hodinovém grafu nebo něco takového, ale prostě pokud tam je takový tlak, teďka tohle není sell-off panický na BTC, tohle je panický sell-off na celém trhu, tím pádem my nemůžeme čekat, že jakoby Bitcoin se najednou jakoby z ničeho nic, tam bude výšej recovery a BTC si prostě pojede, jakoby se nic nedělo. On je pořád prostě závislý na tom SPX a proto je tak strašně důležitý počkat na ten vývoj do konce týdne a v tom příštím týdnu. Na nějaký menší pozice už to vidím ideálně o víkendu, čekám ještě na ten dnešek a začnu pomaličku nabírat BTC a ETH, ukážu vám potom co a jak, ale tohle je prostě, no to je pěkně vidět na tom liniovém, tohle je prostě jedna ku jedné ten graf. A tím pádem my nemůžeme čekat jakoby nějakou agresivní reakci nebo prostě úplně nějakou kapitulaci, protože třeba tady ten sell-off, co byl v tom květnu červnu minulý rok, tak to bylo fakt jako vyloženě masakr, to bylo brutální a bylo to hlavně prostě tohle, takovýhle sell-off můžete mít fakt jako na brutálních pákách, to jsou prostě, to jsou tady potom ty kapitulační knoty, prostě brutální volume svíčka, která prostě je 20 000 dolarů široká, vysoká, dlouhá, ale je to většinou kapitulace právě brutálně těch nejbližších přepákovaných pozic, protože pokud ta volatilita je fakt takováhle, řekněme třeba 50% za týden zhruba, když to vezmu fakt od toho bodu, kdy začal ten sell-off, což potřeba někde tady, to ani nebyl týden, to bude snad 3 dny, 40% za 4 dny, tak tím pádem vlastně, i když máte páku třeba 5, 6, tak těch 40% jako umanežovat je docela masakr, protože většinou tohle level a ani hovno, ani jeden level prostě neudělá nic. A pak tam takhle brutální svíca.
tady teďka, tady ten celý sell-off už je mega, mega umělý. Ten takový pohyb na tom grafu nemáme jako normálně moc. Tady ten nekonečný sell-off je to víceméně tady v tom bodě, oznámil vlastně Powell 50 bodů zvýšení a ty trhy reagovaly úplně všechny stejně. A víceméně teď jsme v té fázi, kdy jsme v té ideální liquidity zóně, zóna stop lossu. Protože tady pod tím, ten range má totiž jednu psychickou výhodu, že vlastně když se tomu blížíte, tak tady koukáte na vstup. Když tomu přistupujete, nebo třeba aspoň můj případ je takový, když tomu přistupuji jako k trendu, tak tady v tom momentě naopak hledáte kontinuitu, nebo posouváte ty supporty. Jo. Proto právě ta liquidity zóna je tak strašně důležitá, protože my se můžeme propadnout na hodinovkách, to prostě může vypadat jako absolutní konec, ale ve výsledku tady nic více, pokud uzavře takhle, tak to vypadá jako kapitulační svíce. Je tam brutální volume, kapitulační svíce vás musí praštit do ksichtu, musí být brutální a musí mít knot, protože pokud nemá knot, tak tím pádem bude ten sell-off pokračovat. A pokud má knot, pokud vlastně drtivá většina z té svíce je knot, tím pádem je to většinou kapitulační svíce a může být klidně close po 29, klidně může. Jde o to, že vlastně ta svíce už ukazuje nějaký vyčerpání, už bears, prostě už fakt každý, kdo chtěl prodat, prodal, prostě smůla, ten trh už je fakt jednostranně strašně převážený. A když se podíváte na Twitter, tak ten, kdo vlastně predikoval 30, tak teď už to tahá na 26, ten, kdo predikoval 26, už teď to tahá na 24, 23, 22, na 19. Protože tak to prostě psychicky funguje. Proto je dobrý tu liquidity zónu si označit. A víceméně já to beru vždycky tak, že ta reakce by z ní měla být do 24 až 48 hodin, jako z každého prostě levelu. Pokud máme rezistenci a my k ní spadneme do 2 dnů, víceméně není žádná reakce, tak je velká pravděpodobnost, že to prostě půjde dál. Pokud tam vás spadneme, do 2 dnů není žádný sell-off a je tady odraz, nějaký bullish engulfing, nebo je tady prostě bearish svíce, dojinka, bullish svíce, tak tím pádem většinou je to nějaké lokální dno. U toho BTC jestli dno nebo ne, jako já si myslím, že je upřímně, protože tenhle level je hodně pěkný, těch 30 tisíc myslím si teďka pro moc lidí zajímavý není, protože samozřejmě to vypadá, že to půjde dolů, že to bude nějaký wedge dlouhý a takový, ale faktem je, že víceméně BTC za celou tu dobu, co tady je teďka, tak formuje vždycky ty tří vlnní struktury. Ono samozřejmě to se dá udělat jako nějaký wedgeík a takový, ale víceméně formuje tří vlnnou strukturu. A podle mě v tom bude i pokračovat a myslím si, že je hodně pravděpodobné, že bude něco takového, nebo klidně něco takového pro ty další měsíce. Liquidity zónu poznáš tak, že je neuvěřitelně okatá. Je to nějaké all time high, all time low, nebo support, na kterým prostě tancujeme 3 měsíce. Tak to je liquidity zóna. Ta liquidity zóna je vlastně i tohle. Jo, zase na novém all time high. A taky vemte si vlastně, kolik těch fake outů tady bylo. Jo, breakout, zamítnutí a stejně ještě znovu, aby to už zase nalákalo a pak vlastně ten brutální sell-off. Tak víte, že vlastně tady ten level je level, nad který vlastně se schovávají všichni, kteří shortovali celou tady tu rally. Protože vlastně ten, kdo čekal na pullback, tak ten začal shortovat zde, tím pádem stopku měl třeba nějakou nastavenou, ten trh šel proti němu, tak dokupuje, stopku posouvá a stopku nechává nad all time high, protože třeba tady v tom případě je to tak, že vlastně nad tím all time high nic není. Tím pádem jako tam se nemáte za co schovat, tím pádem je strašně těžký si definovat nějakou stopku. Jako pro mě osobně je to nemožný. Definovat si stopku na levelu, který nemá žádný retesty, to jako jestli to bude o 10%, o 20%, o 30%, jestli tam bude spike, nebo jestli to bude o 2%, to se prostě nedá říct. Tím pádem vlastně jim nezbývá, než to utáhnout nad to all time high a to je právě ta likvidace tady. To samé vlastně platí i naopak. To platí zase i tady taky. Ten level je strašně okatý. Je to víceméně, když se na ten graf podíváte a podíváte se na něj tady v té fázi, tak úplně každý, úplně tě, jako analýza 1.01 vám ukazuje tohle silný support level. A víceméně tím, že ten support level nebyl porušený, byl tady vždycky agresivní reakce, tak tohle je ideální na nějaký takový basic long. Ale stejný problém, vy stejně nemáte moc za co schovat. Tím pádem tady je strašně moc stopek, protože ten, kdo vlastně longuje třeba už odsud a fakt jako teď mu to uteklo tady o dolar, tady o 10, tady o 100, nedošlo to třeba semka, tak víceméně tu stopku posouvá po tohle low, teď se to blíží, tak si říká, tak super, tak já to posunu ještě semka, tady si dokoupím, pak to posunu ještě semka, tady taky, tady ještě POCčko myslím bylo, tady byl level a tak dále, tak dále vlastně a tady už se schová, protože tady už to smrdí prostě jako propadem do absolutní jámy lvové tady. Ale tady ty nepatrný levely,
které jsou na první pohled, tyhle teď krk zabije. Které jsou na první pohled strašně slaboučký, tak ve výsledku tady ty kraťonký zastávečky jsou mega, mega silné levely. A nejde to podceňovat, jako nejde říct prostě, že když jdem na 30 a dostaneme se pod, okamžitě na 22, na 23 a podobně. Nedá se prostě, protože strašně záleží na tom, jakým stylem k tomu levelu jdete. Pokud bychom tady měli něco takového, byl tady třeba pullback semka, pak konsolidace, boom, nějaká konsolidace, tak tady může být potom ten extension jako velký. Ale pokud k té rezistenci letíte tímhle stylem, tak představa, že poletíme ještě tím dalším stylem dál, většinou je psychicky taková, že to člověk jako okamžitě táhne dolů, ale v realitě většinou ten trh už je tak vyčerpaný a tak strašně přepálený na tom levelu, že prostě už nemá sílu. Může tam být nějaký dojezd, právě proto ta likvidní zóna, protože proto nárůst shortu. Když se podíváte na BTC shorty, tak se pojďte, kdy vlastně narůstaly. BTC shorty vlastně narůstaly hlavně, jo, vydržte, já to musím poslat dál. Jo, tak to ví ten spike. Lidi se prostě nemění. A oni budou shortovat range low prostě. Oni budou shortovat tady ten level. A tím vlastně, že tady je ta zóna tak brutální, že vlastně tady jsou stopky longařů, plus shortaři vlastně, kteří tady budou teďka nastupovat, protože viděli na Twitteru, že to může jít na 22, 23, 8, já nevím, co všechno prostě, 10, 15, 16. Tak samozřejmě stopka někam rozumně a teď vlastně tady to bude zase přestopkovaný. A to je přesně tady to, co ukazuje. Ten nárůst shortu. A víceméně ta liquidity zóna většinou funguje tak, že oni to vyžerou ty longaře a víceméně, jak to lidi vidí, jak to tady dumpuje, nekonečně, prostě nekonečně, furt, sell-off, ani jedno higher high, ani jedno higher low, prostě furt, sell-off, tak už to prostě nedají a nastoupí do shortu a to je přesně tohle. Jako tohle to jsou prostě totální lobani. Tohle je prostě brutální. Ale takhle to funguje a úplně stejně to vlastně bylo i tady. Tady na této fázi vlastně taky. Ten nárůst shortu byl vlastně pozvolný, ale ten největší nárůst byl vlastně v té kapitulační svíci. Protože tam se potkává toho brutálního volumem, se potkává likvidace longařů a vstupy nových shortařů, který vlastně na tohleto furt koukají a furt si říkají, ty já bych to shortnul. A teď už konečně teda jo, tak tady. A je to vlastně furt dokola, ale je tam právě ta kapitulace, proto je tam tak brutální volumem, protože tam přetlačujou, likvidace sem tam, ale faktem je, že vlastně, aby pak ten trh se mohl odrazit z té likvidní zóny, tak potřebuje tohle z toho. Potřebuje právě ten nárůst shortů, protože psychicky je tohle z toho. Gratuluju, jste v nejvíc psychicky náročném trhu, který tady kdy byl. Fakt jako nejvíc. A ne, kvůli té price action, ta price action je ještě jako odvar oproti minulým rokům, ale kvůli tomu, jak ty makro events jsou brutální a jaký je na to dneska fokus. My jsme v roce 2018 vůbec nějaký sazby neřešili, my jsme vůbec neřešili nějaký Fed, nějaký zasedání, nějaká inflace, vůbec prostě, to bylo úplně easy peasy. Teďka vlastně tím, jak už je to pokročilý, jak vlastně už těch kanálů máme tolik, že vlastně informací je milion, všichni zhruba ví, co se má sledovat, jak se na to reagovat a podobně. Zároveň taky to investování vlastně mělo největší boom za historii, za ten poslední rok. To říkal i právě, já vám to potom přeložím, ještě ten Berkshire Hathaway. Zasedání to bylo skvělý, kdy vlastně Buffett říkal, že když nakupoval ten Apple, on to nakupoval vlastně v únoru. A on říkal, že ten trh absolutně nechápe, protože nikdy neviděl tolik volume na retail účtech, jako za posledních vlastně 2-3 měsíce od začátku roku. Že fakt jakoby, že říkal, že vlastně z těch trhů se stal, pardon, jsem bez hlasu. Tyho zpěvák ze mě už nebude asi nikdy. Že nikdy v životě neviděl vlastně tolik gamblingu jako za ty poslední 3-4 měsíce. A teďka my jako nemusíme chodit daleko, když se podíváte na tu Lunu. To je prostě jako masakr. Tam ta Luna je absolutní jako odrazovač na všechny možný gamblingy a spekulace a takový to zkusím tam poslat litera, zkusím tam poslat pět a to je tak strašně nebezpečný. Já jsem tohleto zažil totiž na Bitcoin Cashi, než byl ten fork, než se vlastně vytvořilo Bitcoin Cash SV a Bitcoin Cash ABC, nebo jak to tam bylo. Tak Bitcoin Cash byl úplně stejný a to bylo BCH USDT, nebo tak nějak to bylo ještě, nebo BAB, možná, já ty nevím, nechci kecat. A víceméně Bitcoin Cash byl úplně stejný jako Luna teďka, kdy vlastně
Bitcoin Cash šel snad, já nevím, z $500 snad na 2. Něco takového prostě. A na Bitfinexu vlastně, já jsem se snažil, přesně jsem se tady v tom hráli, jsme si, to bylo skvělý, bylo to super, jako, byl to fakt jako gameplay jak prase, je to adrenalin, ale vlastně pak se stane to, že vlastně vy třeba máte short a vy nejste ani schopný vlastně tu pozici zavřít, protože ten trh dumpuje tak rychle, že vlastně vám to ani jako není schopné, ani ten market zjít, ta burza je prostě přehlcená a pak najednou prostě se to zahltí a ten coin prostě spadne a zmizí. A jste prostě v háji. Jakým stylem to bylo technicky dělané, už teďka nevím, ale pamatuju si, to byla hodně podobná situace jako Luna. A je to právě krásná ukázka toho, že vlastně nemá cenu jakoby tady s tím bojovat a spekulovat nad úplnýma jakoby kravinama, jestli to půjde ještě o 400%, 500%. Je to fajn třeba na 10, $20, $100 si s tím hrát, ale jakoby spát do toho víc peněz nemá smysl, protože vám se může stát, že právě do toho zasáhne ta burza nebo něco a prostě ta burza bude tak přehlcená, že vám to nevyplní order a vlastně vy budete totálně v háji. A to dno je strašně relativní, kdy vlastně ten coin, i když stál $100, ono psychicky pro nás něco, co stálo $100, tak za 10 je levné, ale jako není. Pokud fakt je tam nějaký brutální průser, tak jako ze 100 na 10, snad ještě to může jít z 10 na 1, z 1 na 0,1, z 0,1 na 0,01. Jo, je tam prostě, to dno je strašně relativní, pokud tam fakt je ten fundament úplně v prdeli, takže tomuhle se vyhýbám. A víceméně krásně víte, třeba teďka, když se pojádáte do Facebook skupin a všude na Twitter a tak dál, tak v tom všichni jeli. Každý sázel a tohle a tady zkusím a tady za 0,2 a tady za 0,5. On je to jako prdel, ale je potřeba to brát jako joke, ale fakt jakoby nedávat tam nějak víc peněz, protože vy fakt bojujete úplně prostě s tím nejhorším, co může být, a to je ten špatný fundament, který vlastně fakt táhne ten coin. A tyto dno fakt jako je až ta nula. Což bylo tady na té Luně právě krásně vidět. Vemte si, že vlastně Luna, teď se o ní mluví extrémně často, skrz UST a podobně, skrz celý ten průser, ale Luna taky. Luna byla vlastně bearish už dávno předtím, než tohle všechno začalo. Nebyla tak bearish, aby to udělala tohle, ale tohle se prostě bude stávat, tohle se prostě bude dít v tom kryptosvětě. Tohle se prostě děje, stalo se to na Netflixu, který ztratil, já nevím, 2 miliony subscriberů. Samozřejmě nikdo neřešil, že to bylo i kvůli tomu, že vlastně v Rusku nemohlo fungovat dál, kvůli sankcím a tak dál. CDPS prostě ztratil subscribery a víceméně z Netflixu se ztratilo 73% hodnoty za, já nevím, za měsíc. Takže tohle se může stát jakýmkoliv projektu vlastně. Jo, to prostě tomu kryptu fakt jako nejde, nemůžeme úplně prostě nikdy 100% věřit, ale proto tohle je ostrašující příklad právě pro ty spekulace vlastně, protože vy krásně víte, že ten coin je 0,019 a on byl ještě koncem dubna za 95. Jo, tohle se prostě bude stávat. Tohle se bude stávat na coinech, který mám rádi, který se nám líbí, prostě tohle se hold jako bude stávat. Ten trh se bude očišťovat, bude to mít prostě nějaký následky. Proti tomuhle se nedá moc bojovat, protože nikdy se může stát, že i když máte třeba stopku, tak pokud tam dojde k něčemu takovému, tak ta kaskáda je tak prostě brutální, že vám tu stopku prostě jako nevyplní a vyplní vám to fakt až někde prostě úplně minus dalších třeba 60%. Jo, takže tam na tohle to fakt pozor, no. Teďka. Co týká dalšího plánu, víceméně mně se líbí aktuálně BTC, já to mám asi 20 nebo 30% zhruba ještě stále z těch BTC longů, protože BTC pro mě na ty nákupy, ono to třeba pomalý, ty dokupy různě a takový, ale pro mě BTC na těch levelech prostě je nejlepší, co může být, protože ten dokup mě drží absolutně v klidu, absolutně vyrovnaného a nemusím nic extra řešit. Stejně jako jsme vlastně jeli někde odsud, vlastně semka. Úplně stejně vlastně plánuju teďka to, co se zavíralo na těch 48, to je pomaličku vlastně doplňovat zde. Důvod, proč vlastně to tam nervuju ještě teďka, je kvůli tomu, že, jak říkám, BTC stále ještě nemá uzavřeno v denní svíci a já nepotřebuji jakoby chytat dno na ty nákupy, protože i kdyby tohle to bylo dno, tak stejně zítra půjdeme třeba na 32 a pak můžeme nabírat kdekoliv. Tam je důležité vlastně nechat vykreslit tu price action, protože po takovém sell-offu vy prostě potřebujete tam něco vidět a na vyšší recovery to není, to by musela být data úplně jako načančaný, krásný. A musela být právě reakce na tom SPX. Takže já si myslím, že to bude nějaká konsolidace další, ale myslím si, že tohle je lokální dno. A líbí se mi, že jsme šli na to nové low. Co se mi právě líbí ještě dál na vstup, tak je aktuálně, nebo ETH. ETH vlastně už od, já nevím, když jsme to řešili v predikcích, asi týden zpátky už. Ten level těch, kdy vlastně ETH bylo na, jo, ETH bylo tady na té trendovce. Pojde tady, kolik 2,5 a
V predikci vlastně bylo, že focus zóna ideální nějakých 1900 až 1700, kde je právě tady to low. A tohle low se mi líbí hodně. Ne kvůli té price action na ETH, protože tohle je taky vlastně tupá kopie BTC, ale mně se líbí právě ten stav té ETH dominance, kdy vlastně ETH dominance má aktuálně zamítnutí z té rezistence, ale overall tady ta struktura prostě vypadá dobře. Tato struktura vypadá solidně, máme tady stále milion supportů různých, máme tady v přinejhorším době nějaká další konsolidace, jak se to nadechne potom, tak se uvidí, jestli to půjde takto na nové high, nebo jestli to bude nějaká další konsolidace, ale tohle vypadá solidně, ETH dominance. ETH BTC, poslední sell-off, poslední dvě svíčky, hnusný sell-off, ale celkově ta struktura vypadá stále velmi dobře. Tohle pořád prostě nějaký fakt jakoby rostoucí channel. Supportuje tady miliony, tady pořád tenhle level krásný. Když tenhle level neudrží, tady pořád tenhle level. Znamená vlastně tady ten coin je mega silný na těch ostatních grafech. ETH USD je prostě stejný jako BTC. Ale ETH BTC a ETH dominance si myslím, že ukazují, že by ETH mohlo být hodně pěkný s tím BTC pro ty další měsíce. To znamená vlastně pro mě aktuální vstupy. ETH mi uteklo celý ten run up. Prostě to nešlo nabrat. Zpráta na ETH USD. To prostě nešlo. To byl naprostý extrém, jako to ETH ještě outperformovalo vlastně Bitcoin, myslím, takže tyjo, za 4 měsíce nějakých 675% to prostě nešlo vůbec nabrat. Takže ETH pro mě aktuálně priorita numero uno, protože vlastně celý ten run up mi utekla a plánuju pomaličku nabírat ETH, protože si myslím, že tohle bude stejný jako Bitcoin a bude to stejný jako SPX. Tohle výsledku bude podle mě něco takového. Nějaká ještě konsolidace, breakout, boom. Tady nevím teďka, myslím si, že tady ta rezistence je dost reálná, myslím si, že je hodně reálná, protože to vychází víceméně někam na tady ten pěkný level. Potom pullback a bez rozhodu, jestli to bude něco takového, anebo jestli to bude nějaký shakeout, pak teprve up. Teďka, jak se objevovaly dotazy třeba dva dny zpátky na chatu, že teď jsem se ptal, ale bylo to perfektně vlastně vidět vždycky ten stav toho trhu a tu emoci. Kdy vlastně to krypto, že bylo zklamání. Bylo to zklamání tím, že jakým stylem reaguje, jak rychle dokáže smazat tu svoji hodnotu, jak rychle ten výplach může být a tak dál. A vlastně tohle, co se děje, se dělo úplně v každém tom cyklu. Jenomže vždycky záleží, do toho cyklu vstupujete. Pokud člověk nastupuje tady, tak samozřejmě je z toho jako mega jako vylátaný, ale pokud se podíváte na to, jak ten graf vypadal předtím a co se tam dělo a kolik tady bylo výplachu a kolik tady bylo shakeoutu, vlastně kolik tady bylo runu up, jo, tohle to byl stále nějaký ten bear market v roce 2018, 350%, tohle taky 145%, 455% a pak víceméně přichází. Tohle si myslím, že bude hodně pěkná price action. Sorry, nám to vypadlo. Tak tohle to byl absolutně taky nekonečný sell-off. Podívejte se na ten falling wedge. Kolikrát se ten falling wedge natahoval, kolikrát se testovalo to a kolikrát. Pak vlastně přichází tady ten run up. A ten run up vlastně všichni potom longujou tady a tady a tady. A vlastně vy musíte vždycky vyvolat opak v tom trhu. A víceméně teďka, kdo by teďka byl bullish? Jako i ty průzkumy, když se podíváte na to AAII, tak tam fakt je 90% manažerů prostě bearish, takže ten trh je fakt jako v extrémních hladinách, je extrémně unizono, ten poslední sell-off to ještě umocní, takže fakt už jako jsou lidi zdeptaní, ale to je přesně ten okamžik, kdy vlastně dojde k tomu brždění a pak se nastartuje to nadechnutí. A víceméně teďka třeba tady v té fázi taky, tady v té fázi to vypadá takhle, říkáte si, to je totálně v prdeli, tady jeden výplach za druhým, nic, pumpá tu, co jsem nestihl, tak je tady zase potom výplach, kurva, tak co mám dělat. Když ve výsledku, když se potom podíváte zpětně, tak se bavíme o hodnotách kolem $200 na tom ETH. A pak se děje tohle. No a tohle se bude i dál. Protože to samé, co vlastně, to samé, to mraveniště, co bylo tady, tak to mraveniště je teďka tady. To znamená, nad kryptem bych 100% nelámal hůl, ne nad vším, ale tady ty projekty, jako je BTC, ETH a tak dál, a tak dál. Atom, CRV, nevím, co tam ještě mám potom, musím se podívat. Tak ty projekty budou mít nová all-time highs. Prostě tam
tak a ten trh je nastavený a ty projekty prostě mají tu historii, už jsou otestovaní všemi možnýma bear marketama, prostě maniakální fáze v roce 2017 a tak dále a tak dále. Jenomže prostě tohle, co se tebe rozvíje, tak si myslím, že se bude rozvíjet ještě dlouho. Myslím si do konce roku all time high 0%, ale myslím si do konce roku je tady real nějakých 55-89. Těch 89-55 si myslím, že je absolutně reálných na ETH. Důvodem je vlastně stav ETH dominance, ETH BTC a ETH USD se mi líbí právě ta zóna těch 1900 až 1700, protože ta zóna je tady, ten dotek je docela frustrující, no, jako ta liquidity zóna nepadla, je docela na hovno, ale což nedá se, jako, jakože když to nedostali do teď, tak že by tady byla ještě další kapitulační svíce, nemyslím si, no. Může přijít po nějaké další konsolidaci, jo, třeba pak ještě nějaké sáhnutí, klidně něco ve stylu vlastně tohle z toho, nějaká konsolidace a potom to sáhnutí a jedeme. Ale myslím si, že tady bude formovat teďka něco takového. Takže tohle by mělo mít dojezd, bude tady podle mě něco takového a to by mohlo být ideálně nějaký pomalý vstup. Teďka tady, se týká jako RNR, tak to je přesně ten problém u toho range low, že vlastně vy tady nejste schopni definovat RNR vůbec. Můžete si samozřejmě nastavit nějaký trade, který je akceptovatelný, ale pokud uděláte tohle, tak víceméně jste potravou v té liquidity zóně. Pokud uděláte tohle, tak můžete být stále potravou, protože tady je prostě 1, 2, 3, 4krát, 5krát jsme se zastavili na stejné hodnotě a tím pádem tady je skovaných, vyděšených lidí ještě strašně moc, takže pokud by to padlo teďka do těch pár dnů, do toho příštího týdne ještě třeba nějaký jenom rychlý boom, něco takového, tak je to absolutní long prostě. Pro mě osobně uvidím, jak uzavře denní svíce a týdenní svíce, protože zítra uzavírají FX trhy, pátky bývají většinou docela chaotický, takže uvidíme, jak to všechno střebá ten trh. Ale pokud ta týdenní svíce uzavře nějakým takovým stylem, tak podle mě jako na first pozici je to ready. Nedá se to nastavit stopka. To říkám na rovinu, prostě tady se nemáte kam skovat, tady je to úplně v prdeli. Tady prostě ani 30% nemusí stačit, protože tady ta kaskáda, tady je 5 doteků. Znamená vlastně pod tím je skovaných jako miliarda lidí prostě. Tím pádem, jak se začnou aktivovat ty stop lossy, pokud tam půjde to ETH, tak to vztáhne tu cenu a prostě nevíte kam jako. Tam může být knotisko jako dlouhé, třeba jak tady ten knot měl předtím 23% na denní svíci. Jo, to když se třeba pod tady tolou 23%, tak jo, to je skoro jako pod tady tu hranici, takže proto pomaličku škálovat, lézt, proto třeba i u toho BTC, já jsem nedával stopky, protože tam jak byl ten kontinuální sell-off, tak vlastně to bylo o těch zónách nákupy pozvolný, důležitý vlastně pozvolně do toho trhu lézt, protože ta panika může přetlačit tu technickou analýzu ještě a může to mít fakt jakoby ještě dojezd, ale tohle zatím vypadá jako kapitulace. Volume, nic moc. A BTC bylo pěkný to volume. Jo, něco takového by bylo ideální, takovéhle, to je úplně super. Ale i tak si myslím, že ETH je velmi, velmi pěkný teďka. Teďka, Bitcoin dominance. Jak do toho vlastně zapadá, protože já jsem s Bitcoin dominancí upřímně nevěděl vůbec, co si počít, protože Bitcoin dominance byla v strašně divné situaci, kdy vlastně celou dobu, co jsme teď konsolidovali, tak Bitcoin dominance extrémně, extrémně prostě o ničem. Pořád nějaký descending triangle, pořád žádná reakce, prostě nic, žádné higher high, jako absolutní mrtvola, ale to, co udělá BTC dominance teďka, tohle z toho tak mě utvrzuje v tom, že BTC bude podle mě nejvíc safe bet, protože ta Bitcoin dominance vypadá aktuálně na lokální dno. Ta podmínka byla, držte, se podívám, jo, ta podmínka ještě není úplně splněná, ta podmínka je jednodenní close nad 44,3%, ale už tam je higher high na té Bitcoin dominanci. A já nechci žádný zarytý downtrendáku té dominance, prostě pokud překoná ten level, stejně jako kdyby praskl tady ten level, tak jsem pro nové low, pokud ale Bitcoin dominance uzavře nad 44,3, tak Bitcoin, ať se bude dít v tom trhu cokoliv, tak Bitcoin bude dominantní. Tím pádem Bitcoin je nejvíce v bet a ty alty prostě to nebudou teďka dávat. Jo, tam ten pullback si myslím, že přijde v tom trhu, ale tady, pokud to uzavře fakt nad tím high, tak tady se začne formovat nějaké lokální dno a půjdeme minimálně buď to semka,
anebo fakt bude nějaký vyšší pullback u té dominance a pak teprve přijde další bull run a dominance na nové low. Půjde na nové low, půjde na nové low, půjde. Protože ETH, protože projekty a tak dále, a protože BTC prostě už bude zase drahé v té fázi. Jo, ale to nové low u té dominance půjde. Ale bude to až ten další bull run. A na ten další bull run potřebujeme bearish právě dolar. Potřebujeme vidět finále u dolaru. Dokud to nevidíme, tak si myslím, že teďka bude dominance, to můžu zjednodušit už, teďka bude dominance bullish. Pokud fakt potvrdí ten close, tak 40-40-32 to bylo, myslím. Tak nějak. Ten jeden close nad pivotem, tak tohle z toho vypadá na lokální dno. Tím pádem minimálně range high, anebo fakt něco takového. Co to bude to znamenat nějakým mayhem na altech? Ne, podle mě upřímně. Podle mě to bude znamenat to, že Bitcoin dominance, pokud půjde BTC nahoru, tak Bitcoin půjde prostě nahoru víc než altcoiny, protože alty jsou teďka ve fázi, kdy jsou absolutně lovely, ty ceny jsou absolutně neuvěřitelné. Ale problém je s price action u těch altů. Kdyby, jo, tam tohle je prostě jako největší problém teďka. Kdy vlastně ta cena je skvělá a ta cena je úplně lákavá. Jako, kdybych věděl, kdyby mi řekl, že 3. května 2021 budu schopný nakoupit LTC za $55, tak si řeknu, že je crazy. Sedí to bullish BTC dominance a zároveň bullish ETH dominance, protože tohle jsou dvě hlavní dominance v tom trhu. A BTC dominance může být víc bullish než ETH dominance, ale ETH dominance nemusí být extrémně bearish. Jo, ono to může klidně tahat jakoby z altu tu dominanci. Nebo z dolaru tu dominanci, jo? Takže tady ty dvě dominance, tím jak vypadá právě to ETH, si myslím, že tady ty dvě dominance budou v tom trhu teďka dominantní. Protože to ETH vlastně, ta dominance i ETH BTC se vlastně vysypalo jenom za ty poslední dva dny, jinak celou dobu si drží neuvěřitelně silný trend. To prostě je zvláštní. To je jako se pojáte na jakýkoliv coin a hodíte si přes to ETH BTC. Tak jako tohle je úplně v jiné fázi. To ETH BTC úplně prostě jinde. Jako. Jo, to ETH BTC je furt na hodnotách. Vlastně za ten rok je furt na stejných hodnotách. Jo, takže Bitcoin dominance jako nemusí nutně udělat něco takového. Můžete být nějaká další konsolidace, pak ideálně třeba pokračování. Ale to ETH si myslím, že bude druhý nejsilnější aktuálně. Tam hlavně, co tam dělá vlastně teďka tu největší paseku, co vytahuje prachy úplně ze všeho, je USDT dominance, která je teďka na absolutní jako masakru. Na all time high myslím. Jo, 100%. Na all time high. A tohle, jak se začne uvolňovat, tak se to začne pomaličku ten trh nadechovat celý. Tím pádem to nemusí být tak, že BTC půjde dolů, dominance půjde nahoru. Podle mě to bude tak, že BTC půjde nahoru, dominance půjde nahoru, a jak bude ta USDT dominance dolů, tak ten trh se začne nadechovat. Ale problém je právě u těch altů z jednoho prostého důvodu, že vlastně třeba nákup altů, který jsem dlouho čekal, dlouho čekal vlastně na třeba na levely, třeba u toho deše a podobně, to jsou levely jak víno. Problém ale je tohle z toho, problém je ta price action, kdy vlastně je tady strašně moc prostoru teďka k té nové trendovce, protože kdyby tady probíhala konsolidace, nějaká delší, tak pomaličku začíná akumulace, začíná tady pomaličku vlastně dojezd nějakého falling wedge a pomaličku se začíná rotovat na nový cyklus. Tím, jak vypadá ta price action teďka, tak na těch altech chybí jedna věc, na těch altech chybí tady ta pruda. Tohle z toho. Tohle je prostě vývoj altcoinu podle mě další 2 měsíce, 2-3 měsíce klidně. Tohle z toho. Znamená, že i když ty ceny jsou skvělý, nemá cenu extra do těch altů teďka lézt, protože vy to nakoupíte třeba za, fakt za těch 55, řeknete si, ty, to je prostě ono, to je ono. Takhle jsem vždycky chtěl nakoupit LTC. Uteklo mi LTC v roce 2017, teď mám ta stejnou cenu, ale pak se budete koukat 2 měsíce na to, jak je na 60, na 65, na 57 a tak dál. A to právě nemá smysl podle mě.
Tím pádem, co plánuju vlastně třeba s altama, je, že dělal jsem dneska pořádek v březnových, máme tam 5 altů, které jsou super, kde plánuju doplnění. Máme tam, potom musím ještě projít říjen, listopad a tam potřebuju počkat, až tam bude reakce, ideálně v tom příštím týdnu a vyberu alty, které se přelijou do BTC nebo do ETH a které se budou doplňovat. Některé alty absolutní zklamání, jak jsem říkal, ORN nebo RSR, tak tady ty dva vlastně úplně prostě ohovně, takže tam vidím, uvidím, že vlastně to budeme přelívat pomaličku a zároveň i nabírat nové pozice, ale hlavně na pár altech, nebude jich asi x, podle mě bude tak 5, 6 možná pomaličku, bude to jakoby spíš na mý altcoin rozdělený, protože většina z nich bude procházet tady tou fází, kdy bude prostě konsolidovat tímhle stylem. A tohle to trvalo předtím, jak dlouho. Jo, protože tam je to, ve výsledku je to prostě o těch trendovkách a vy nedokážete nikdy ovlivnit, kdy dojde k tomu breakoutu, nedokážete nikdy ovlivnit, kdy ta altcoin bude, protože pokud jste tady v té fázi, tak je šance na lokální dno, potřebujete vidět prostě higher high. Pokud to překoná higher high a trendovku, můžete nakupovat na jakékoliv ceně, protože se jde k nějakým předchozím rezistencím, ale pokud dojde vlastně k nějakému takovému sell-offu, tak ta trendovka se posouvá a potřebuje se vyplnit price action a tohle je marc až july, 4 měsíce. Jo, což přesně bude podle mě teďka na tady těch altech. To znamená, bude lepší některé přelít do něčeho jiného a některé naopak, které třeba se mi líbí dlouhodobě, tak tam budu sledovat 100% v dokup, ale ten dokup nemusí být třeba teďka nebo za týden nebo za měsíc. Ten dokup může být třeba fakt až v červenci, v srpnu, úplně v pohodě. Protože ta trendovka hlavní, která startuje vždycky ten nový trend, je stále daleko a víceméně je to hodně podobné. A tady to nejde moc dobře nastavit. Tady to neukážu, tady to je moc ostré. Jo a takhle třeba s LTC, to znamená, půjdu teďka ještě chat. A zatím, i když ty alty jsou skvělý, vypadají fakt jako ty ceny jsou boží, tak určitě bych je teďka nenabíral, protože si myslím, že to bude o ničem, ne kvůli tomu, že bys to vylilo, ale kvůli tomu, že ty alty budou prostě potřebovat strašně moc času teďka, ty 3 měsíce. Jo, vyzdeš. Taky to, ty jdeš prostě za 40 dolarů, to je úplně jako masakr. To je fakt fantazie, jako to, to je úplně restart vlastně celého cyklu. Komu utekly fakt všechny ty bourany, tak teď jsme na těch levelech. Což nemá být zničující, což má být právě jako mazec, protože každému, komu uteklo toto, tak teď bude probíhat úplně to samé. Ale vždycky, když se podíváte vlastně na ty dna, tak je to o té price action, není to nikdy o ceně. Nikdy to není tak, že prostě ten coin má danou cenu, že 40 dolarů je prostě absolutní dno. To je pecka. Tam se to nabere a pak se jede. Vždycky je to právě o té price action, protože nejlepší je neobchodovat cenu, ta cena by měla být irrelevantní. Měli byste koukat na to z pohledu vlastně toho, že tohle je aktuálně nový range. Jakmile bude dno. A víceméně ten target pro třeba Dash je tady, což je naprosto rozumný target. To jsou nějaké duty take profit hladiny. A tohle je víceméně jakoby ten target. A tohle je ten trade setup aktuálně. Teďka, není potřeba toto, protože zase to, co jsem ukázal, to ETHčka, to platí i tady. Jo, tam, tady není, nemá smysl dávat stopku prostě pod takovýhle levely, to je prostě crazy, protože tady může být jakýkoliv knotíček, konsolidace pokračovat dál, jo, to je strašně těžké, že ten level je moc, moc okatý. Tím pádem je lepší nechat tu price action se dokončit, protože tohle to vypadá jako finále falling wedge. A ty falling wedge, tady to asi nebude vidět, možná jo, možná trošku jo, tady to vidět taky trošku, tady třeba rising wedge v uptrendu mívají hodně často ten extension. Tohle z toho. To samé vlastně se děje i, to jsem nechtěl, logaritmický ne, invertovaný scale, to samé se děje i tady u toho. Panika, vražda, smrt, zabití, návrat do range, konsolidace. A pak začínáme. Pořád platí víceméně to samé. Ty rezistenční levely jsou furt stejné. Jo, tam jako 200-257 je ideální sell na deši. Já řeknu třeba to, story. True story. Kadeřníci znáte, ale fakt vtipné. Jsme byli na večeři, na podzim, já jsem to psal do chatu. Byli jsme na podzim na večeři a vlastně a naše pravábí prodala nějaký pozemek a vlastně rozdělovala to mezi rodinu.
prababí mojí ženy. A rozdělovala to vlastně mezi rodinu a říkala, ať to okamžitě na ten podzim investujou. Že ta inflace jim to sežere. Že prostě rozdala jim to proto, že inflace jim ty jejich úspory sežere. Protože to viděli v novinách. A já jsem si říkal, za co to je prostě, to je přesně ono. To je prostě, přesně jsme se bavili, že cash je king a že naopak držet peníze je to hlavní. Tak prostě lidi v novinách vidí naprostý opak a samozřejmě zainvestovali. Takže takže jako znám spoustu lidí, co vlastně mě otravovali třeba ten podzim. Otravovali blbé slovo, ale prostě to lidi, kteří se mi neozvou jako nikdy a najednou se mi ozvali prostě skrz investice do krypta a jde nakoupit a takový. A vlastně to je ten průvodní jev prostě. To je to, že to stáří je většinou naopak. Poenta je taková. Dneska tady byla probábí s obědem a říkala, ten market, to je co, ten trh, jak se to všechno, to je úplně prostě krize, to je konec, jako co se bude dít. A jsem si říkal, to je přesně ono. A zase, tohle jsou prostě takový známky toho, že vlastně fakt to stádo je furt prostě stejně ovlivnitelný. I když třeba ten pojem o to investování a brát to tak, že vlastně ten sell-off je vždycky nějaká opportunity, tak prostě i tak pořád je tady strašně velký procento lidí, kteří do toho krypta prostě naskáčou, nebo do krypta, i do akcí, jako to není, to, vemte si třeba Robinhood, nemá jenom krypto, Robinhood má všechno vlastně, a to oni to prostě naskáčou, a teď přijde tohle z toho, a oni nad tím zlomí hůl, a proč vlastně je tak těžký nakoupit na dně, protože prostě se děje kolem toho tohle, prostě jako kdo chce nakupovat, když tady USDT FAT, a když tady válka, a když tady tohleto, a když tady FED, prostě nikdo. Nikomu se nechce do toho krypta lézt, ale ne, až to bude se sluníčkový, až tam se uvidí, v reklamě jim zase řeknou, jak Bitcoin porostl, tak si řeknou, kurňa, už bych to taky mohl něco nalít, a zase prostě boom, furt si dokola. A tady ty fáze, které jsme teďka, tohle jsou ty největší dary na dlouhý horizont, protože tady přesně dochází k tomu, kdy se vlastně pozicujete třeba na další 1-2 roky. Takže jo, díky moc.